Že mě nechytíš! Teda, je fakt rychlej. Co je, Beme? Nestačíš mi? Aktivuju Beturbo! První na druhé straně skladu je vítěz! Kdo se bojí teď? Hej! Zbabělec teď sice nejsi, ale vypadáš jako slepice. Tak, Batwing, teď! Koukej, co mám! Mega časový přepínač 3000 typ 2 s dodatečnou baterií! Ne! Batwing, teď! Oho, to je krádež! Promiň, Kvízi, ale tvůj čas... Ať! Ha! Ha! No, nic nevidím! No, co se děje? Pomůžu ti s tím těžkým nákladem! Vzali mi supermanium! Držte je! Proč nás poráží? Myslím, že si spolu pomáhají. Ale to nikdy nedělali. Špatně jako vždy, jenom spolupracujeme. Viděli jste? Co? Vypnout bet pilota. Jedu na manuál. Na něj! Do toho bez jupí, meny! Beme! Tomu říkám super show! Ty bys netrefil ani obří vzducholoď! Beru zpět! Trefil jsi! Neskoušejte to doma! Pokud nejste! Taky tě to napadlo? Já pojedu vítám. Kdo vyhraje? Tak to rozjedeme. Sakryš. Kam? Všichni zmizeli. Teď zavolej rodičům, hračkáři, a máš útrop.